Dobrý večer, dámy a pánové. Mám radost, že se takto už po desáté setkáváme a chtěl bych vám popřát krásný zážitek, krásné tancování, krásnou hudbu a pohodu celý večer. Děkuji všem organizátorům za nádherný ples, který se opravdu vydařil. Je tady úžasná atmosféra. Studenti i akademiční pracovníci a zejména naši hosté a přátelé si ples nesmírně užívají. Jsem strašně rád, že 10. reprezentační ples ČVUT se takto podařil.